Dobrý den, vítejte u sledování magazínu ze Zlínského kraje. Třem osobnostem regionu udělil hejtman Jiří Čunek titul mistr tradiční rukodělné výroby Zlínského kraje. Srdci Slovácka ocenil například výrobu oděvních doplňků z oblasti Valašska, tradiční tupeskou fajáns nebo krojovou obuv. Jiří Hýža se věnuje práci s kůží více než 10 let. Vyučil se v oboru obuvník a výrobě krojové obuvi se věnuje téměř celý profesní život. Nejprve se sice naučil vyrábět opasky, brašny a další kožené součásti krojů. Teprve později přišly na řadu krpce a úplně nakonec i čižmy nebo střevíce. Za svou práci si odnesl titul mistr tradiční rukodělné výroby Zlínského kraje. Zkrátce nemám slov, strašně mě to potěšilo. Mám z toho radost, bude mě to motivovat k další práci. S rukou hejtmana Jiřího Čunka si ocenění převzala i Zuzana Hartlová za práci s hlínou a Petr Mužík za práci s perletí. Umělci se vyznačují především dokonalým ovládáním postupu a technologie tradičního řemesla. Své zkušenosti předávají i budoucím generacím. Oni musí pracovat s přírodními tradičními materiály, musí znát i tradiční technologie, které dneska už některé mizí, a nebýt tady těchto výrobců, tak už je dneska vlastně ani neznáme. Musí dodržovat to tradiční tvarosloví, čili respektovat původní dekory, původní tvary. K tradičním výrobkům a lidovému umění neodmyslitelně patří i cymbálová muzika. Svůj talent a lásku k folkloru na oceňování předvedla cymbálovka Husličky a písničky ze základní umělecké školy. Vlastně takový malinký příspěvek k tomu, aby ten řemeslník měl odbyt, protože on dostane významné ocenění a může ho využívat. Tu certifikaci vlastně může využívat i pro propagaci své značky, svého řemesla, své výroby. V Centru péče o tradiční lidovou kulturu ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti byly tituly uděleny už po šesté. Mistři tradiční rukodělné výroby si kromě drobných dárků odnesli i finanční odměny. Nejlepší knihovníky a knihovny ocenili tento týden už po páté zástupci Zlínského kraje a krajské knihovny Františka Bartoše ve Zlíně. I tento rok veřejně poděkovali za jejich přínos pro knihovnické služby, ale také za podporu čtenářství. Nejlepší pracovníky knihoven i knihovny samotné oceňuje Zlínský kraj pravidelně. Letos bylo nominovaných celkem 26 knihoven a jednotlivců. Mezi knihovnami se hodnotí statistika, vzhled a péče o knihy. U knihovníků pak příkladná práce. Titulem Knihovna roku 2017 se můžou pyšnit obecní knihovna Loukov, místní knihovna Stučab a Viče a městská knihovna ve Vizovicích. Já mám velkou radost z toho ocenění, samozřejmě každého ocenění si vážíme, ale chtěla bych říct, že to není ocenění jenom pro mě, je to pro celou knihovnu. Hlavně bych chtěla poděkovat svým kolegům. Mezi jednotlivci ocenění převzali Jiřina Červinková ze Záhřičí, Jana Zlámalová z Uherského Hradiště, Ilona Kroupová z Rožnova pod Radhoštěm a Svatava Ondrášová z Napajedelské knihovny. Z tohoto ocenění mám strašnou radost, už proto, že vlastně můj koníček se stal mým zaměstnáním a ještě jsem za to dostala ocenění. A já bych všem oceněným, a nejenom těm oceněným, ale všem knihovníkům a knihovnicím ve Zlínském kraji chtěl popřát, ať vždy mají spoustu vnímavých čtenářů, kteří budou rádi chodit, kteří se budou ptát, kteří budou hledat odpovědi na své otázky, kteří budou diskutovat, protože jenom takhle se ta naše společnost může rozvíjet. Jedním z turistických lákadel Vsetínska je bezesporu i cyklostezka Bečva. Necelých 60 kilometrů trasy Velké Karlovice Valašské Meziříčí nabízí cyklistům i bruslařům kvalitní povrch a hezké prostředí. Milovníci a příznivci cyklostezky Bečva se 7. října oficiálně rozloučili s letošní sezónou. V 10 hodin se vydali od splavu na ohradě ve Vsetíně na společnou výšku do Halenkova. Tam se setkali s cyklisty z opačného směru, tedy z Velkých Karlovic. Cyklostezka Bečva přitahuje do regionu turisty z celé republiky. Co nás těší je čím dál vyšší návštěvnost. Letošní sezóna si připisuje až 150 tisíc lidí, kteří využili cyklostezku Bečva v tomto úseku, což je pro nás neuvěřitelný potenciál cestovního ruchu. Má velký význam, zvláště v dnešní době, která je taková pohnutá a v podstatě Tuzemsko je nejbezpečnější zemí a ti lidé si to uvědomují a vyhledávají ty turistické cíle zde. Navíc myslím si, že
aktivní trávení volného času je v současné době jen, takže má pro nás velký význam. Cyklostezka je skutečnou chloubou tohoto regionu a její atmosféru přijíždějí ochutnat i lidé z jiných regionů. Samozřejmě dovolená je aktivní na kole, takže většinou teda s manželkou oba dva jezdíme na ty kola i po republice. No. Takže byli jsme s dcerou na cyklostezce Dunaj z Německa do Vídně, do Čech zpátky. Takže se nám to líbilo. Takže hodně jezdíme. No. Když můžete srovnat cyklostezku Bečva s jinými cyklostezkami, třeba i s tou zahraniční, tak jak si stojí? Bečva je teda špica. No, já tady hrozně rád jezdím a takových stezek je málo, opravdu. Když to jde až do Přerova, takže to jezdím, takže to kvitus opravdu skvěle. Není náročná a její prostředí je úžasné, dodal jedním dechem pan Oldřich, který vyráží na kolo třeba i v zimě a za rok najede okolo 2000 kilometrů. Směrem do Valašského Meziříčí míjí cyklostezka i bike arénu v Semetíně. I s ní má Vsetín velké plány. A tím naším velkým snem je vytvoření zázemí na začátku Semetína, kde by byl vlastně nějaký infopoint, toalety, možná převlékárna, možné občerstvení, tak, aby v podstatě člověk přijel na parkoviště, mohl se tam převlíct a vyrazit na bike arénu. To je takový velký sen. Cyklisté se v okolí Vsetína mají na co těšit. Sezóna na cyklostezce je oficiálně uzavřena, ale dokud bude počasí přát, stále bude vytížená. Její oficiální otevření se odehraje koncem měsíce dubna v roce 2018. Senioři ze Zlína slavili svůj mezinárodní den. Kromě oslav se na celokrajské konferenci seniorů představila nová krajská kontaktní místa a na novinky se mohou těšit i majitelé tzv. Senior pasů. Být seniorem znamená pro mnoho občanů prostě jen začátek další etapy aktivního života. Přesvědčit se o tom mohli návštěvníci celokrajské konference seniorů ve Zlíně. Kromě oslavy Mezinárodního dne se tady představil projekt Aktivní seniori. Ten má za cíl podpořit informovanost o seniorských aktivitách v kraji. Taktéž vytvořili takzvané kontaktní místa ve čtyřech okresech Zlín, Kroměříž, Vsetín a Uherské Hradiště, aby jsme dostali informace o veškerých aktivitách a problémech, potřebách pro seniory blíže k ním. Každé nově vzniklé centrum se na krajské konferenci představilo prostřednictvím svých zástupců. Kromě nových center se ale ve Zlíně prezentovaly i tzv. Senior pasy. Což je karta, která opravňuje k využívání slev seniorů od 55 let. A ona do současné doby tyto senior pasy zde byly vydávány. Máme tady místa a hodně karet už bylo vydáno, ale nebyly zde poskytovatelé těchto slev. Kraj proto podpoří vytvoření sítě poskytovatelů slev k těmto pasům a zajistí i jejich přehledný katalog. Zlínský kraj vstoupil do tohoto procesu, aby jsme vytvořili síť a katalog poskytovatelů slev a seniori naši ze Zlínského kraje už mohli využívat i tady tyto karty a využívat tyto slevy, aby mohli zase aktivně prožívat svůj život, účastnili se kulturního života, volnočasových aktivit. U dalšího magazínu ze Zlínského kraje se budu těšit na viděnou. Teď se s vámi ale loučím a přeji vám krásný podzim.